V 90. letech jedna dívka ukončila svůj život poté, co si na diskuzním fóru zobrazila podivný obrázek. Jednalo se o obrázek postavy. Někteří tvrdí, že ženy, která stojí uprostřed odlehlé lesní cesty. Postava je nevýrazná tak moc, že její nohy jsou sotva rozlišitelné a je osvětlená neznámým zdrojem odněkud zpoza foťáku. Jestli jsou to světla od auta, baterka nebo blesk z fotoaparátu, není jisté. Stejně tak původ obrázku nebyl nikdy identifikován. Obličejové rysy se z toho vyskoumat nedají, ale postava je nejvíce známá pro své extra končetiny, které ze všeho nejvíc připomínají pavoučí nohy. Ti, kteří s tímto obrázkem měli tu čest nebo vědí o jeho existenci, začali tuto postavu nazývat The Wanderer, neboli pocestný. První případ týkající se tohoto pocestného se dostal na veřejnost v roce 1996. Jane, vysokoškolačka, která přijela domů k rodině na Vánoce, se zajímala o nadpřirozeno. Viděla obrázek s pocestným na diskuzním fóru se zprávou, která zněla: Vidíš mě? Já tebe taky. Mraky dalších uživatelů ten příspěvek viděli také. Většina se nad ním ani nepozastavila a prostě ho označila za legrační. Někteří si ale stěžovali o to, že je při dívání na ten obrázek rozbolela hlava a podobných zpráv bylo ještě hodně. Podle výpovědi Janeiny rodiny trpěla nočními můrami poté, co viděla ten obrázek. Vypověděla, že když se probudila, tak viděla pocestného za svým oknem. Někdy škrábal na okno svými pavoučími končetinami, ale většinou tam jenom tak stál a zíral na ni. Během jeho přítomnosti se nemohla hýbat, jako kdyby byla přikovaná v posteli. Viděla ho před sebou, i když zavřela oči. Její rodina si byla jistá, že jí ten obrázek jenom vyděsil a ty noční můry měla z toho. Dokud si Jane nepostěžovala, že jí pocestný začal pronásledovat i do reálného života. Byla přesvědčená, že jí sleduje. Vídala ho, i když byla v místnosti plné lidí nebo venku, i když nikdo jiný nic neviděl. Janina rodina měla strach o její duševní zdraví, ale v tu chvíli se zmohla jen na útěchy, že pocestný není skutečný. Janin stav se ale horšil. Zašla za přípustné hranice jen proto, aby zůstala vzhůru. Začalo to pouhým kofeinem a zvýšeným pohybem, ale rychle to pokročilo k řezání se a celonočnímu řevu. Brzo už nespala vůbec. Byla přesvědčená, že když zase usne, pocestný ji dostane. Její rodina věděla, že nemůže už jen čekat a doufat v to, že se to zlepší. Jane potřebovala pomoc. Ale když Janina matka zaklepala na dveře dceři na pokoje, nikdo jí neodpověděl. Opatrně otevřela dveře, protože nechtěla Jane vyrušit nebo vylékat. Ale pořád nic neslyšela. Jane nebyla v posteli. Ani nebyla u počítače. Vlastně v pokoji nebyla vůbec. Dokud se její matka nepodívala do skříně. Jane tam byla. Schoulená v rohu. Byla pod ní kaluš krve, která tam vytekla skrz dlouhý řez v jejím krku. V rukou svírala skrvavělý papírek, na kterém bylo napsáno: Teď už mě to nedostane. Janin případ nebyl ojedinělý. Ve zbytku devadesátek zmizely či se zabily desítky dalších lidí poté, co si zobrazili obrázek pocestného. Od přelomu století navzdory mému snažení o jeho nalezení obrázek zmizel z povrchu zemského.
Ale nedávno jsem se ptala na jednom diskuzním fóru, jestli někdo slyšel o pocestném. Už jsem to dělala mockrát, ale vždycky se našli tak jeden, dva lidi, kteří ten příběh sice slyšeli, ale nikdy neviděli ten původní obrázek. Tentokrát to ale bylo jiné. Krátce poté, co jsem na tom fóru tu otázku uveřejnila, mi přišel e-mail. Předmět e-mailu byl: já tě vidím. A ve zprávě se psalo jen: vidíš mě? Já tebe taky. V příloze byl obrázek. Nemůžu potvrdit, jestli je to pravý obrázek s pocestným nebo ne, ale musím vás varovat, že jestli se rozhodnete si ho zobrazit, děláte to na vlastní riziko.